víkendu ožil brněnský Masarykův okruh Letiny cenou automobilu. Zítřejší denní teplo. 2,5hodinových intervalech. Závěrečnými duely soutěže kordistů a předmětů Florida. Pro vás. Zákon o státním zastupitelství. A když je to úplně ostré až na říznutí, tak je to naklepané. Hnízdění proběhlo úspěšně. Úplně to nevypadá, že by přestávalo pršet, co? Ale prosím tě, můžeš se mi sem přijít podívat. Já jsem se tady trochu zasekla. Teď jsme si ten proces projížděli už nejméně 3krát. To jo? Ale tenhle chlápek zrovna začal mutovat uprostřed čtení na dobrou noc. Co? Jak jako mutovat? Já nevím. Zkusila jsem to hodit do přetáčečky, pustit ještě jednou, je to zdeformovaný. Co to pusť? No, tak to je zanešená hlava. Tak tu si budu muset na zpravodajském ještě chvilku počkat. Čtecí hlava. Na tom magnetickém pásku je špína, zastane se senzor a ten potom nemůže správně přečíst data. Protože tam by stačilo, kdybyste si o té práci něco zjistili, když už jste někam přijatý. Tak zavoláme technikům. To nikdo nevezme. V tuhle hodinu už jsou všichni doma. Všichni až na nás. A jak tu nahrávku teda připravíme k odvysílání? Nepřipravíme. Bez techniku se nehnem. O to nevadí, no, tak se přesunem k analogům. K analogům? Co kdybychom se přesunuli třeba domů? Sekuriťák pouštěl ty největší workoholiky domů před hodinou. Hele, co to s váma je, lidi? Když jsi chtěla dělat v archivu, tak ti snad řekli, že tady jsou večerní směny, ne? Tak co tam máme dalšího ve frontě? Sněmovní záznamy k privatizaci éteru a noční směna Berta Drholce. No tak fajn. Tak co kdyby si vzala tu sněmovnu? A já si zatím projdu tu show. Afrických kmenových umělců. Z krokodýly opravdu umí. Hodí za vraždu 2 agentů francouzské kontrašpionáže. Takže se prostě rodíte džunglí, po kolena v močálu, teď mačetou si prosekáváte různě liány a kapradí. Jo, to já si taky takhle vždycky prosekávám, když jedu po práci. Metrem domů. No a potom odseknu křáčí a najednou padám do takové jámy. Jo. Jedu dlouho prostě a dopadnu až do takového příkopu. To se mi taky stalo. Jo? No, já jsem skončil v příkopu. Jo, a teď koukám. A přímo proti mně je hnízdo krokodýla štítnatýho. No to snad ne. Jo, fakt. A takovýhle zvíře je v červenci extrémně teritoriální, protože zrovna vrcholí období páření. To jste si dokázal zachovat chladnou hlavu i v ten moment. No, toho nejagresivnějšího jsem skolil, potom jsem vyšplhal zpátky po liáně zase, na povrch. Zase nedělejte houra, když jste sundal jenom jednoho. No, ne, ty ostatní tam čekají na vás. Já už mám zabaleno. Koukám tady na tu pohovku, že možná jste taky nějakýho chytu. No a na základě toho jsem dostal od místních přezdívku, takový kmenový jméno, Tumbaka, což znamená krokodýlí tlama. Vaše africké narantágo ale není
jediné vaše dobrodružství. Teď vám vyšly cestopisy. Já si dovolím tedy uvést názvy některých kapitol. Objevení utajené hrobky faraona Semercheta. Obviněn z pašování drog na peruánské hranici. Zavalen lavinou uprostřed Himalájí. Jak jste přežil tohle? Byla obleva. Ano, no, tady jsem viděl tváří v tvář písečné bouři uprostřed saharské pouště. Málem zastřelen afgánskými vojáky za kontrašpionáž. Slyšte, vy jste buď velký dobrodruh, nebo úplnej blázen. No. Blázen nebo ne, jste odvážný. No, tady například píšete, že jste pilotoval letadlo Střemhlav. To je pravda. No, je to pravda. Ona to je taková vtipná historka. Já jsem prostě... Problém. Cože? Co zas? Jsme zamčení. Zamčený? Jak to myslíš? Někdo nás zamk. Nemůžu hnout dveřma. To není možný. Nevím, co chceš zkoušet. Říkala jsem, že s nima nehneš. Říkala jsem to. Haló? Zamkli jste nás tady. Slyšíte? Takže co teď? Zkusím zavolat tomu chlápkovi z Ostrahy. Že jsem si mohla myslet, že se jednou něco takového stane. Proč tady vůbec musíme zůstávat tak dlouho? Proč nemůžeme odejít před večerem jako normální lidi? No to prostě tak bývá, no, že lidi v archivu pracují dlouho do noci. Nebejvá. Ptala jsem se. Nikdo kromě tebe tady do noci nedělá. Takže? Nebere to. Si je někdo na obchůzce. Proč tady s tebou musím zůstávat tak dlouho? Mám nápad. Půjč mi své pinetky. To už přece dávno nefunguje. Já myslel, že chceš jít domů, ne? Tak s bohem pinetky. A proč u sebe vůbec nemáš klíč? Protože nejsem správce budovy. Jednoduše mám rád práci takhle přes večer. Ale co tady děláš ty? Neměla bys být někde na škole? Nebo se svým klukem? To bych asi měla. Ale nejsem. To se tak někdy stane, že skončíš jít, než jsi chtěl. Kluk byl debil a škola mi nic nedávala. To jsem si mohl přesně myslet. Všechno vzdáte hned, jakmile se ukáže, že by to mohlo být složitý. Sakra. Já jsem za to náhodou ráda. Trochu pozdě mi došlo, že to nemá význam. Aplikovanou informatiku jsem studovala kvůli němu. Mohla jsem si ušetřit 2 roky života a dělat něco jiného.
Seš tam? Jo, jsem. Já jenže... že vím přesně, co myslíš. To si taky dropnul školu kvůli klukovi? No to ne. Ne, já jsem chtěl být cestovatel, víš? Jako Zikmund a Hanzelka. No a nakonec jsem vzal místo tady, no. Tady budu skoro 20 let. Ale být tady je to nejlepší, co můžu dělat. A co je na tom nejlepší? Hele, svět jde do háje, ne? Na tom se s vaší generací přeci shodnem. No tak já jsem radši vsadil na to dívat se tady na staré nahrávky, než venku na ten chaos. To je ale blbost. Bereš si kbelík místo, aby si oblíkla plavky. Doří ti s tím. Ale uměl jsem to. No já tu na rozdíl od tebe schnít nehodlám. On se vrátí. Chvilku počkáme, pak mu zavolám zás. Pojď, vrátíme se k práci. Pardon, já jsem jenom... Jaká byla otázka? Vidíte, přátelé? A takhle to vypadá, když vám v kabině nastane přetlak. Chtěl jste nám vyprávět svůj heroický kousek z letadla. Promiňte, ano. No, zkrátka stalo se mně, že mě z ničeho nic chytnul jeden motor. A vy jste se to, předpokládám, snažil nějak řešit a prý jste byl dokonce i těsně nad polárním kruhem, tak to je přece ohromně nebezpečné, ne? Ano, a já jsem se právě snažil to nějak zvládnout, tak jsem začal v kabině mačkat všechny ty spínače A žádný čudlík vám motor neuhasil. Neuhasil. Tomu se říká pešek. Půjdeme dál. Dámy a pánové, pan cestovatel samozřejmě není náš jediný host, ani zázrakem dnešního večera. Vy jste členkou několika, řekl bych, předních souborů tanečních u nás a zároveň je držitelkou mnoha významných ocenění. Tak co vy na to? Co kdybyste nám dnes ukázala, co na parketu dovedete?
Posloucháš mě? Říkám, že z ostrahy to pořád neberou. Co? Jo, jasně. Pomož mi s tím, jo? Co s tím chceš dělat? Co asi? Nebo ty tady snad chceš spát? Blázníš? Co když nás někdo uvidí? No tak aspoň bude vědět, že nemá na noc zamykat archiv. Tak jdeš? Nebudu tady moknout věčně.